Zastavit se na chvíli na cestách severní části Minnesoty a prohlédnout si alespoň v několika minutách zdejší místa a jejich okolí přináší pokaždé zajímavé zážitky. Jedním z nich je příjezd k přístavnímu a průmyslovému městu Duluth s jeho dominantou, vzdušným mostem. Název města se pojí s bádáním a vyhledáváním území, která na sklonku 17. století v těchto končinách prozkoumával pro francouzského krále Ludvíka 14. cestovatel Daniel Greysolon z Sieur Duluth, známý jako Duluth. Dnes je Duluth dynamickým a neustále se rozrůstajícím městem, v němž žije téměř 87 tisíc obyvatel. Díky své zajímavé poloze umožňující uchovat bohatství přírodních zdrojů se stalo významným a oblíbeným turistickým střediskem. Ročně ji navštíví přes 3,5 milionu turistů, kteří místní rozpočet obohatí o 400 milionů dolarů. S jeho jménem je spojena i počáteční kariéra Roberta Alena Zimmermana alias Boba Dylana, který se zde v květnu 1941 narodil. S Duluthem je nerozlučně spjato jezero Lake Superior s průzračnou vodou a achátovými plážemi i světově nejdelším přírodním písečným výběžkem sahajícím do délky 7 mil. Jezero leží v nejnižším bodě 602 stop nad mořem a voda z něj by zatopila celou Severní Ameriku do výše 3 stop.